mě slyšel, promiňte, můžu vás zastavit na chviličku? Máte chvilku čas? No. Jenom na chviličku, já dělám takový průzkum do školy, jestli vám to nevadí. Je docela zima, že? Já vím. Mě by jen zajímalo, promiňte, že jsem vás takhle slovo. Jak je na tom dnešní vlády s penězi? Koukám, že jste docela mladá, vy ještě studujete? Ano. A jak to vidíte dneska s penězi? Dneska mě vyhodili z práce. Ježišmarja, ne, opravdu? Jo. Ne, tak to mě docela mrzí, tak to jsem jako takhle nečekal. Já taky ne. Aha. No, tak to je docela nemilý, tak to chápu. Jde o to, že já dělám jakoby seminární práci do školy. No, teďko jde o to, že co dnešní mládež je schopná udělat pro peníze. Jak se na tom vy? Kdyby vám někdo nabídl peníze, třeba plásnu, 2000 korun za jednu minutu vašeho času. Jednu minutu. Za jednu minutu vašeho času. To je jako... Co bych tam dělala jednu minutu, jako si povídala a dostala 2000? Ne, tak, takhle to určitě není. Samozřejmě je to něco za něco. Ty 2000 nejsou za nic.